Konečně zase máme spolkový den. Už tradičně můžeme říct, že se to koná na Kampě, protože Kampa se pro spolky velice osvědčila. Já jsem skutečně hrdý na všechny představitele jednotlivých spolků, kteří tady ukazují své umění, ukazují svoji činnost a oni jsou důkazem toho, že Praha jedna žije. Neexistuje génius loci bez lidí. A vy tvoříte génius loci Prahy 1. Vidím tady lidi z Petrské čtvrti, vidím tady lidi z Kozího plácku, z Malé Strany, z Nového Města pražského. A udržujme si tuto krásu, udržujme si toto nasazení.